Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u tohoto dalšího dílu seriálu Pes Palkovskou 2. Tak, ačkoliv teď máme jarní prázdniny a venku je trochu zima, tak jsme se v tomto díle přesunuli do trochu teplejších krajin, protože jsme tu měli brazilskou sambu, byť tato skladba pochází ze Spojených států, a to skladba Aiko Aiko. Vy pravděpodobně tu skladbu budete znát, a tuž z verze od Captaina Jacka, která byla složena v roce 2001, nebo od verze Justina Wellingtona, která byla, nemýlím se, vydána v loni. Nicméně, tato skladba má svoje kořeny již v 50. letech minulého století a já jsem ji tady tato zpracoval, aby to mělo skutečně jako brazilská samba. Tudíž, já vám děkuji za pozornost a budu se těšit na viděnou u dalšího videa.